Obřadní síni žacléřského úřadu se sešli po 3 měsících další noví občánci města. Tajemnice Krista Markelová tentokrát přivítala trojici ve složení 2 holčiček a 1 chlapečka. Štěpánka Tatiana Havelková a byli ve čtvrtek 2 měsíce. Nela Strauchová a celý 2 měsíce. Tak Kristian Procinger a taky 2 měsíce. Malé občánky přivítali jako tradičně děti ze školky. Dneska jsme si připravili básničku. Básnička se jmenuje Když vysvětl sluníčko. Budeme ještě zpívat u kolébavku. Chceme odvítat ty poslední letošní narozené dětičky, aby už nebyly moc veliké na podzim. Máme tu klasiku, takovou pěknou deku, lehčí na léto a ještě ve spolupráci s místní firmou dostanou hezkou zdravou lahvičku. Barevná školka na pilíři vítala občánky letos naposled. Po prázdninách ji vystřídají děti z mateřské školy Pohádka. Miminko bych chtěla popřát, aby měli hodně hraček. Miminko bych chtěla popřát, aby byli zdraví. Miminku bych chtěla popřát, aby se měli dobře. Miminku bych chtěla popřát, aby měl hodně kamarádů. Přeju jim klasicky, ať vyrostou do zdraví, do krásy a ať jsou celý život šťastní. Další vítání občánků bude tedy po létě a je v plánu na přelomu září a října.